se ví, zase se sejdem, zase bude, či příští týden budeme hrát, budeme zpívat, přijďte se dívat, bude nám hej. Časně z rána, když se rozednívalo, rozloučili se rychlé šípy s maminkami a tatínky a vyrazili na cestu za dobrodružstvím, jakého ještě neprožil snad žádný chlapec. Zase se sejdem, zase bude, či příští týden budeme hrát, budeme zpívat, přijďte se dívat, bude nám hej, no to se ví, zase se Zdali se rychlém šípu podaří objevit onu záhadnou sluneční zátoku, o které tak často vypráví Mirko z dědeček, a jaké as nesmírné příhody na výpravě zažijí. bude nám hej. Jan Metelka má bobříka dobrých činů již splněn, ale protože je velice hodný chlapec, pomáhá stále. Dobrých činů, třeba nepatrných, není nikdy dost. Pomůžeš například kamarádovi v učení, půjčíš kamarádovi pero nebo knížku, staré osobě doneseš domů její brašnu s nákupem, nebo jí naštípáš dříví, nanosíš vodu, uhlí. Pomůžeš cizímu člověku vytlačit do kopce vozík. Ale nebyli všichni takoví jako rychlé šípy. Třeba zelené vesty. Byla to vůbec prezvláštní společnost těchto tří hochů. Marek byl jejich hlavou, největší, nejstarší, skoro 16letý učedník. Ostatní dva byli podobného zjevu, jako byl on, nečistí, zanedbaného zevnějšku, hrubé mluvy. Jen Petr se od nich lišil a vypadalo to, jako kdyby mezi ně jen náhodou zabloudil. Jeho kolena i ruce byly poměrně čisté a oblek měl pěkně upravený a dobře sestříhané vlasy měl učesané do pečlivé pešinky. Ale Petr sám nebyl dobrý chlapec. Jeho povaha měla mnoho kazů a malá přísnost maminky je ještě rozmnožovala. Všichni tři pak nepromeškali žádné příležitosti, aby nějakým kouskem se před ostatními neblízkli. Na ně, ty vole, počkej, na ně, ty vole, jsou to nějaký máča, ty vole. jsou to máčovky, no, máš pravdu, Hele, co dělají, ty vole. Ty vole, to není pravda, ty vole, ve vlaku, jo, ve vlaku, ty vole, strašně dále, ne, ty vole, ten jejich pes podivnej, ty vole, takový, ani ne, já jdu spít, ty vole, jak se napěk, ty vole, co tady máme ospíráky? Dobrý, to jsem ještě Zase se sejdem, zase bude, či příští týden budeme hrát, budeme zpívat, přijďte se dívat, bude nám hej. No, to je furt stejný, koukni se na něco dělají, ty. Já se sebe, jebne mě. Kytaru mají, člověče. Nápadík? Hele, zkoušel. To je moje Ale co bylo to? Oni se snaží něco dát. Ne, depa, ty vole. Beďo! Beďo, necinkej se, ty vole. Zkus, máš něco, ty vole, to ne. Ukaž nám to, jak se to dělá. Vemte si příklad rychlejší průd, co nekouří a nepijou, co nemají chuť na jednu lípu a co se nikdy s nikým neperou. Vemte si příklad,
pa, vemte si příklad z rychlejších půl. Vemte si příklad, pa, vemte si příklad z rychlejších půl. Dávnej jsem kultura, leskačovo kolo, finále. Ve snědlech pod plynovou lampou. Život je jiný, vem hodě. Odstraníš z chodníku ohryzek jablka či jiného ovoce, aby po něm nikdo neuklouzl. Spravíš malému chlapci koloběžku. Poradíš cizí osobě, která hledá někoho nebo nějakou ulici v tvém okolí. Ampa asi. Za babi přeci. Co? Ty bys mě otlačil? To jsem teda nežral. Jsem ti zavázán, dobrý hochu. Nebude tě znervózňovat, když si trochu zabrumlám? Prima. Prima, prima, brum, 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 dudududum, brum, a jedu si, jedu, přidej, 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 to mám ale pomocníků. Svobodu, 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 svobodu. Máme holé větve, máme holé větve, máme holé větve. Nejsme živli, nejsme živli, nejsme živli. Svobodu, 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 svobodu. Žádný živli nejsme. Svobodu, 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 svobodu. Máme holé větve, máme holé větve, máme holé větve. Nejsme živli, nejsme živli, nejsme živli. Kolik jich to bylo a kolik peněz, co dělá zdraví, do hospody nelez, pak musíš uznat, pak musíš uznat, že rychlejší jsou magáči, pak musíš uznat, pak musíš uznat, že rychlejší jsou magáči. Jak se tu hochům hned v první chvíli zalíbilo. Ano, právě tak si jej slun, když jim o ní Mirkův dědeček vypravoval. Máma, kam se poděla jeho máma? To ani nevím. Jeho máma byla ta stará ženská na konci filmu, úplně na konci filmu. Ne, stará ženská odjížděla někam vlakem. Tvářila se. Takže se a on na ní koukal. To byla jeho máma. A jak jsem si myslel, že je to jeho máma, to byla jeho sestra. Jak umřela. Ne,
jsi na to nepřišel? On byl vypután, On byl právě vypután, tomu už musel být nějaký přes... ale nevypadal na vypután. No, Co je? Ty Co je ty vole? Co je to? To mám pro děvčátko, on nemocný, leží v nemocnici ty vole. fakt, to už půl roku, neblbni, no. No, vidíš to, no. To je kretén. Je to divný, že tam byl s tou holkou, jak jí asi šukal, tou dekou, že se ona taky divila, ne? to bylo hrozný. Úplně nejpříšernější bylo, jak on přitlačil toho svýho tátu na prcal. Tak dost, to už snad ani nejsou rychlý šípy, tohleto.